Já jsem velmi rád, že se můžu stát mecenášem právě expedic, protože expedice se asi pro každého spojují se slovy, jako je dobrodružství, tajemno. A já si myslím, že přesně o tom je i věda, nebo měla by být věda. Ne o naprosté odtrženosti, ale opět o dobrodružství, tajemnu, o něčem novém, co nás čeká, kdy překročíme hranice poznaného někam do neznáma. Pro mě osobně je velkou hodnotou propagace vědy do standardních časopisů, prostě do běžné společnosti, což je velmi záslužná věc, nikdo to v podstatě nedělá. Častokrát svět vědy je zcela odtržený od běžné reality. Já si myslím, že schopnost popularizovat špičkovou práci českých vědců a de facto tou prací inspirovat mladé lidi třeba k tomu, aby se také chtěli stát vědci, to je nesmírně záslužná činnost. Špičkoví vědci, to by mělo být opět bráno jako něco, co by mělo být snem každého chytrého mladého člověka.